上空の直縁についてる戦闘機体はどうするんだ。もう燃料がない。一旦着艦させねばならん。そんな余裕はありません。護衛なしで攻撃隊は出せん。第二次攻撃隊を鉄空母に向けましょう。Dostaneš pro to, kolik si ser dneska koupil rohlíků, pro to, co ti vytočí opička, pro toho, kolik je v Minsku stupňů na teploměru, to se vynásobí 4 podělí 10, počítáte se z toho ještě kolikrát se Kajův pes vysral v Paříži a to celý hodíš na druhou, to je to číslo. Tak zrovna asi ten pes vysral 7. hovno, protože tenhle týpek má za asistenci 113 expů. A já mám za asistenci 54. Je, promiň, on má, já se omlouvám. Ježíš, já se. Já se normálně kladím s omluvou. Pardon. Posílám tomu psovi, co sere o 106, ty vole, omluvu, protože ten týpek. On nakapoval 15 bodů, kámo. On byl tam. Ty si umřu na Red Zone, kámo. To mi povídej. No! Ty pičo! Hej, on tuší, kámo. Ok, momentálně meta ve vod, zapni to, naser se a vypni to. Lamíme PUBG, jak vidíte. Nahoře? Jo, ve oknu. It was at this moment he knew. He fucked up. To je super, kámo. Ach jo, to je fucking joke, dej mi ten kill aspoň, hro. Hej, počkej, kde mám kamarády? Halo, kde jsou? Další autoloader, jděte do hajzlu. Zapálí ty pičo! Udry, kurva, kde jste všichni? Kde mám kamarády? Halo? Jděte do hajzlu. Ty pičo! Hej, jako, Barvy nesí díkat, ale tohle jsem vyřešil kurevsky na pána, vole. S Jančou samozřejmě. Aha, tohle už ne. Ty vole, když máš ten nick? Do prdele s tebou. What the fuck is this? Goddamn Billy, what the fuck you just give me? It's heavy in the kick when it shoots, try and kills me. It's either got cells, goddamn, be the next man looking like a sucker. Hello, motherfucker. Hot damn, laser beams a must. Everybody I see just turns to dust. I'm like, yeah, cock back and bust. The wasteland we trust for my ways a rifle. Hot damn, laser beams a must. Everybody I see just turns to dust. I'm like, yeah, cock back and bust. The wasteland we trust for my ways a rifle. Prostě víš co? Jasný, já tady klačuju bitvu. Nemám kamarády.